Horko, viď? Zima jak prase. Když to padnu? Co je? No, aby si prosím tě mohl na bok. No, dobrý. Ale mohl by si slehnout hlavou ke zdi. A proč? Na zádech chrápeš hrozně, víš? Chrápeš, no. Tak proto. Zasneš. Co děláš? Co dělám? Ty si ho honíš, ty vole. Ne. Ty si ho honíš vedle mě, ty vole. Tak já jsem si myslel, že už spíš, no. A ticho, vidíš, babičku. Co ticho, vole? Ty se snad úplně pomát. Hrabči, děje se něco. Dobrý, babi, my spíme. Pepo, normálně si. Dej ruce na peřinu. Co? Dobrý, spí, babi, spí. Dobrou noc, chlapci.